jedem. Otočka. A na zpátek. Připraví se další dvojice. Tak, děvčata, otočte to. Šup. Jedem. Přidej. Tak. Můžem? Připravit. Pozor, teď. Jedem, otočit a jedem. Přidej. Tak, teď tam dojíždí další. A vy se mezi tím vyměníte, jo? Tak, máme připravené zase dvě dvojice. A připravit, pozor, teď. A šlapej. Otočka. A zpátky. Šlapej. Připravit. Pozor, teď. A jedem. Výborně. Jedem. Dobře. Zkoušíme druhé trojice. Čapa se učkovná. Daří se jim. Výborně, milový, vypadli, tak se mi to určitě povede. Takhle to jezdí. Jdu z toho začátečníku. Je čtvrtek. Takovýhle borci už to jsou. Brázdí šikula. To už nejsou úplně začátečníci, ale nevadí. A takhle to zkouším mezi brankama.
my jsme to dali na internetu, aby to šlo, že jo? Nejlehčí problém. Ještě to je nejlehčí problém. Ale to nepřeperu. Ty to zvládneš, co dáš? Drží teď ti palce. Jasně. Pojď. Ale to se pak nedá. Tak teď už nevíme dvě. Jo,
No. Tak můžeš vymýšlet třeba, co bys s tím mohla dělat jinýho, než s tím kládem. Prostě fakt, že se nekláde. Jo. Tak z čeho se vyrábí? Začni materiálem. Je to celý z plastu. Takže je celý plastový. Představíme si plast. Tak, je to hubená trubka. Má to hubenou trubku, no. Tak na tom je co? Štětiny. A dlouhý, nedlouhý, krátký, jaký jsou na voma, co děkují. Jsou tvrdé. No, tvrdé štětiny. Jsou černé. Černé. Dobře, tak předmět už asi vidíme, a teď co se s tím dá všechno dělat. Tak počkej. Zaveta. Dobře, s tím zaveta. A co všechno s tím můžeš zametat? Zametáš tím podlahu, ale s tím poučiny. Vymetá pavši. A co v dubnu? A co v dubnu? A lítám na to. Takže to používají červenice. No, asi to tak. Bys jim tohle to na ten předmět? Ne. No, že děláš. Dobře děláš, je tvůj, nikomu nepůjču. Tak, ještě něco ti napadá. Už si nebudem trápit. Jo, představ si, tiše. Představ si, že jsi tady na srazu bohužel slepých lidí, kteří v životě neviděli tenhle ten předmět. A ty nám musíš popsat, co to je za předmět, na co se používá, z čeho je vyrobený, co se s tím dá, co to dělá. Představ si prostě jako, že jo, my jsme slepí, my to nevíme, jak v životě jsme to neměli písat. Tak, začni třeba, z čeho se to vyrábí, nebo jak to vypadá, nebo co se s tím dá dělat, jak chceš. Má to štik. Jsou příjemný ty štikiny. Jo. Jsou velice příjemné. Jsou dlouhý. Jsou dlouhé a černé. Používá se na zametání.
Pažeže, počkej, jsem to nepochopila. Používáš to na zametání? No, prachu. Prachu. Oho, zametáš si to na no ještě jak to vypadá, my víme, že to má ještě jedno. Má to dlouhou tyč. Jo, tyč. Jo. Co by se s tím dalo ještě jiných dělat? Kromě zametání prachu. Co by se tím poučili na stropě? Poučili na stropě, co ještě? Co by myslíš? Co třeba potom? Ale jo, tak jo. Není. Zametání ryžáku. Lesňu. Ale taky chtěla říct. Já se s tím zametám, já jsem. A tím si mi dopačíš. Může bys to někomu? Ten napřed mě. Ne. Děláš dobře, je tvůj, nikomu nedávej. Tak, ještě něco? Ne. A to hezký. Tak tomu ještě jednou ukážu, aby švindu. Já si vezmu tušku papír, budem hodnotit. A jdete si upadnout do zadu doprava, to toho prostě chytit. A musím jít čekat na hlavu. Co musím ho chytit? Musím jít čekat, vyletět výčet hlavu. Co? Jo. Ukáž? To má rád, to už má asi pohár. Počkejte, počkejte, já budu, tak to je tam si jezdy, jak to všichni vidíme. Tak je si je tam. Tak jdem po jednom, kdo jde. To chce zkusit? Ondra běž. Ondra. Já to s tím přijde. Kom nejdu potřebuje. A co už co? Zkus ještě jednou. No a to už je to lepší. Zkus to ještě jednou. Dobře. Ještě jednou. Já to si opouštět, tak to, čím to vyhodí.
Dívej, chceš opustit takhle. Vyhodit si ho. Když si opustíš, pojď, jdeš jednou. Dobře, já ti to uznám, no. Za ty pokusí to uznám. Ne. Zatočený. Ne. Ale máš dva pokusy. Moment, no. A tam ti to šlo? Tak když ty. Kluci, jakou nový zbyde ta zbraň, zbyde taky pohár, jo? Dostává se přehradit. Takže to trochu... Dáme rozdíšené pár. Neodmaskované řízky, ještě na pokoji. Co jste čekali? Dáme rozdíšené pár. Jak se nechce smát! Ještě jedno! Ještě jeden pokus! No, dobrý! Máme tady závěrečný slalom lyžařského výcviku 2017. Počasí ideální. Trošku na nule. První závodník trošku upad, ale to nevadí. Vrací se. Tak výborně, výborně. Modrá. Červená. Modrá. Červená. Startuje nám další závodnice z první družstva začátečníků. Paráda. Výborně, výborně, už to máš jenom kousek. Tak a rychle, rychle, rychle do cíle. Máme tady další slalomářku družstva začátečníků. Dobře, dobře, už jsi v půlce, výborně. Třetí. Slalomář. Opatrně jede. Ne, dobrý, dobrý, vstávej, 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 neboj. Dobrý, dobrý, toč to. Tak, červená. Výborně. Jde opatrně. Tak. A vyrážíme i další přeborník. Kde pak ho mám? A tady. Nevadí, nevadí. Srovnej si nohy. A jeď, jeď, jeď. Červená. Modrá. Výborně. Další závodník z družstva začátečníků vyrazil na trať.
pěkně točíme. Dobře. Dobře. Modrá. Červená. Výborně. Tak a to už nám tady jede. Druhé družstvo. Čili pokročilejší, výborně, výborně, zatáčíme hezky, dobře, dobře. Tak, a máme další závodnici z druhého družstva. Z družstva pokročilejších. Výborně, výborně. A už je skoro dole. Teď nám startuje zajíc. Zajíc je šikula. Dobře, dobře. Další závodník, přeborník, paráda. Tady máme zkušeného lyžaře. Jedem, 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 dobrý, dobrý, píchej. Taky zkušený závodník. Dobře, dobře, dobře. Dobře, dobře. Přidej, přidej trošku, už je skoro na konci. Tak a závodníci z prvního družstva pokračují. Dobře. Dobře. Dobrý. A přidej, přidej, přidej! Další zkušená závodnice z prvního družstva. Jde opatrně zatím. Trošičku si sakruje. Výborně. Neboj, neboj, zatoč. Tak. Tak a dolů. Přidej, přidej, přidej. Tady nám jede dokumentarista. Paráda, dobře, dobře. Tak a přidej, přidej. Nej
nejvyšší závodnice. Dobře, dobře. Tak a přidej, přidej. Startovala nám další přebornice z prvního družstva, kde pak ji máme, tady. Dobře. Dobře. Zatoč a přidej. Cestě je další. Další závodník. Dobře, dobře. Dobře. Tak. A přidej, přidej. Odstartoval. Další závodník. Výborně, dobře, dobře, dobře. Tak, ještě zatoč, ještě a přidej. Přidej. Tak, jdu. Dobře, dobře, výborně. Tak a přidej, přidej. A do vajíčka, rychle do vajíčka, jdem. Dobře. Dobře. Tak ještě zatoč a přidej. Je, jejku, jejku, jejku. Tak tady máme na trati dalšího borce. Tak, Popo nám jede. Dobře, dobře. Toč, toč a píchej a rychle, rychle, rychle do cíle. Řekla Popo, on to je Fíďa. Tak Adam vyrazil v zelené helmičce. Dobře, Adame, dobře. Červená, modrá. A už můžeš přidat. Přidej, přidej, přidej. Tak pojď, Adame. Přidej, přidej, přidej. Pole čekajících závodníků se tenčí. Závod první kolo se chýlí ke konci. Máme tady Patrika na trati. Dobře, dobře. Výborně, výborně. A přidej, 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 přidej. Tak a deváťačky vyrazily. Opatrně na cestu. Výborně, výborně, tak a už můžeš přidat, přidej, přidej.
Nechce se jít. Dobře, dobře, tak a přidej, přidej, výborně. A vajíčko, vajde. Máme poslední dva závodníky, předposlední závodník. Výborně si daří. Dobře, dobře. Tak a rychle, píchej, píchej, píchej. Tak máme dalšího zakuklence na trati. Pravděpodobně poslední, jestli se dobře pamatuju. Neohroženě se pouští vpřed. Dobře, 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 dobře. A jeď, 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 jeď. Výborně, výborně. A můžeš přidat klidně. Tak a jedeme druhé kolo. Na druhé sjezdovce. Výborně, výborně. Hezky toč. Dobře. Dobře. A jeď, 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 jeď. Vyjíždí druhý závodník ve druhém kole slavnostního, ne slavnostního, ale závěrečného slalomu lyžařského výcviku 2017. Adam krásně krouží, výborně, výborně, tak, dobře. Neboj, dobrý to je, dobrý, zatáčej hezky, paráda. Dobře. A jeď, jeď, jeď. Další závodník na trati. Krásně to krouží. Výborně. Dobře, Ondro, paráda. Startuje další přeborník z družstva začátečníků ve druhém kole. Patrně, výborně. Další borec na startu a na cestě. Krásně to krouží. Vydrž, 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 vydrž.
Tak, dej si nohy. Máme dalšího borce na trati. Dobře. Výborně. Tak další závodnice krouží zatáčky. Opatrně, hezky. Šikula. Dobře. Výborně. Závodník na trati, zase opatrně krouží. Dobře. A máme tady Zajocha na trati, dobře. Tak a další borec v druhém kole, výborně. Nějaký rychlík. Hezky. Dobře. Paráda. A máme na trati dalšího rychlíka. Dobře. Máme tady další borkyni na trati, jede opatrně, opatrnosti nikdy nezbývá. Tak, krásně kroužíme. Markéta, výborně, dobře jede. Dobře. Výborně. Dobře, vydrž. Jedem, vydrž. A přidej. A pozor, favorit. Žhavé želízko v ohni. Jedem. Máme tady dalšího borce na trati. Hasič Péťa. Jedem. Dobře. Další slalomář.
Dobře, dobře, vydrž. Dobře. A už se nám zase objevuje další závodník. Peter. Dobře, dobře. Dobře, výborně. A už můžeš do cíle. Někde tady, ne? A už nám. Už nám tady vyjde další. Tady, ne? Jo, někde těla kvíce. Výborně, výborně, výborně jsi to udělal. Jedem, jedem. Dobře, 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 dobře. Dobře, a rychle, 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 rychle. No, Patrika, jedem, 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 jedem. Jedem, jedem, jedem. Na trati Adam. Rozvážně. Zvězdy pod ním mají. Dobře, Adame. Svět už není svůj. Dobře. Jestli ty mě neuslyšíš. Značit nastoupila zima. Nebo zakrustí v takové. Dobře. Dobře. Vydrž. Bolše ničeho nestačí. Tak tady nám jede další závodník z rozvážně. Dobře, dobře, dobře. Já nenechám nic náhodě, výborně. Dobře, dobře, pokračuj, pokračuj, dobře. Výborně. Jestli jak tebe nie vernu.